No to chci vědět, kam to vede, protože to je jízda. Hele, mám životní pojištění, ale můžu si s ním dělat věci. Platím, pak třeba neplatím, jak chci. To je divný, já mám životní pojistku ani ne rok a půl starou a takovýhle výhody to teda nemá. Taky asi nemáš u Český. Poslyš, víš jistě, že jedeš ve správném vlaku? Životní pojištění Dynamic je opravdu výjimečné, protože se přizpůsobuje vám a ne vy jemu. Chráníme vaše sny. Česká pojišťovna. Pomáháte lidem, kteří mají problémy s koňmi. Na druhý svátek vánoční se můžete těšit na hvězdu první velikosti Roberta Redforda jako zaříkávače koní. Už za chvíli. Mám pro vás zprávu! To bude dobrý, neboj se, to bude dobrý. Dejte na dobrou radu, užívejte si a bavte se. Tady by se docela vyjímala moje socha. Ty jsi vtipnej, čověče, ty bys měl uvádět eso. Ten! Rozjeďte to s hvězdami ve velkém stylu. To je kariéra, co? Kde je ten puberťák? Smlsněte si na dobrotách Petra Novotného. V sobot večer na Nově. Super bonus. To jsou další body do super programu. Pošlete kód SP film jako SMS a další výhry budou vaše. Hrajte super program. Hrajte dnes o domácí kino.